voiture pas j'en ai. Hezky Kájo, Boďa štartuje, Boďa. Sestry, hráči hlavičku. Všichni mu útek. To je ono, toto chci od tebe. Otoč sa, z druhej strany. To je ono. Poď ešte, Kájo, poď, máš tú dýmu. Ale nedej sa, Pavle!
Výborně, Pavle. Máme. Na zem, na zem! Hezký míč. Dobrá, Mídlo, jeď! Ale zábel! Ta 14. Dobře, Kamile. Pro sebe, tak? Hezky. Je od nohy. To je na hobby, Bendy. Ale Peťa ho má, víš to? Ty ho kraví, Peťa hraje pěkně. Top. Daj, Brezy! Daj, Pojďte, pojďte!
Ale! Poločas 0-0. Mě nenapadlo, že to bylo tak. Já říkám, tak já bych půjčil a on... A on pachal. Tlačíme to, tlačíme! Pozor, pojdem, vyper se na něj. Tady blatuje. Blatuje. Tak, on to mám jít? Ještě, tlačíme! Podívej, jak lítá jako blázni, veď? Pojďte! Tam je, dobré.
Pošlite hráče na tělo! Nebo škrybí. Nek nebo dcera. Ale tam to
Balón, pane rozhodčí, ne?
Bydlíc! Dobrá fotbalově, je to úplně stejný. Říkal 3 minuty, před půl minuty. No tak je to tak.